Také v letošním roce měli kopřivničtí seniori možnost setkávat se na sportovních, kulturně společenských i vzdělávacích akcích, které pro ně připravila kopřivnická radnice spolu s městskou knihovnou, skautským centrem a kulturním domem. Poslední letošní akcí byla výstava Šikovné ruce našich seniorů ve středu 30. listopadu ve vestibulu radnice. Návštěvníci si mohli prohlédnout zajímavé výrobky, které pomocí nejrůznějších uměleckých technik zhotovili kopřivničtí seniori. Kromě inspirace vystavovatelé zájemcům nejen z řad začátečníků dávali rady, jak na to nebo kde hledat správnou inspiraci. Ve středu 30. listopadu a ve čtvrtek 1. prosince se centrum města zaplnilo barevnými stánky s nabídkou nejrůznějšího zboží pod záštitou svatého Mikuláše. Jarmark nabídl tradiční stánkovou všeho chuť, od punče po záclony. Příjemným zpestřením byly i občas nabízené rukodělné výrobky. Ve čtvrtek se navíc do stánků opřel silný vítr a sníh, tak není divu, že stánkaři houfně balili. Co nabídne vánoční jarmark, můžete posoudit v centru města 21. a 22. prosince. Společnost Broze, ve které působí zhruba 3000 zaměstnanců, nabízí svým pracovníkům absolvování školy kvality a tím zajímavou šanci na kariérní růst. V minulém roce proběhl pilotní projekt, ale to se do něj přihlásilo 75 posluchačů, z nich na konci listopadu po 5 měsících 56 úspěšně vzdělávání ukončilo. Čerství absolventi získali odborný certifikát a hodinky firmy Broze. Odměnou je zařazení do interní databáze uchazečů o práci v oddělení kvality Broze.cz. V případě, že se uvolní pozice na tomto oddělení, oslovují personalisté přednostně právě absolventy školy kvality. V rajonu Kopřivnické hasičské jednotky se nachází rybník Větřkovice a protéká řeka Lubina. Proto se hasiči pravidelně připravují a zdokonalují v činnostech zaměřených na záchranu osob z vodní hladiny. Jeden z takových praktických výcviků proběhl v neděli 20. listopadu. Hasiči si v praxi ověřili a vyzkoušeli poznatky nabité v teorii a metodické pokyny. Členové jednotky si vyzkoušeli poskytnutí pomoci tonoucímu jednoduchými prostředky, ale například i vytvořením traverzu přes vodní tok. Součástí výcviku bylo rovněž zdokonalení ovládání lodě na tekoucí vodě a základy defenzivního plavání.